Anna Skořepová-Grossmanová je jednou z původních zakladatelek projektu masových vývarů Silák a také majitelkou projektu Limonád Divoženka. Kromě podnikání v potravinách je také oceněnou foodblogerkou a kromě toho zakládá zahrady ve školkách. Jak kloubí rodinu a všechny svoje projekty? Kde vzala nápad na zahrady ve školkách? Poslechněte si podcast She Boss. Dneska vítám Aničku v podcastu She Boss. Aničko, hezký odpoledne. Ahoj. A Aničko, tebe jsem si pozvala, protože já vím, že jsi podnikatelka, foodblogerka, že jsi tváří slow foodu, že zakládáš záhonky ve školkách. Je to tak? Že toho děláš hrozně moc a zároveň jsem tě potkala jako mentorku v programu Eva a vůbec nechápu, jak to všechno stíháš a co všechno děláš. Tak mi řekni, jak jsi vlastně začala podnikat a v čem podnikáš? Tak abych to úplně uvedla na pravou míru, tak samozřejmě to, že to mám všechno v portfoliu, neznamená, že to dělám všechno najednou, ale je pravda, že spousta těch věcí, co jsi jmenovala, tak jsou jako nějak současný. A jak jsem se dostala k podnikání? No, takže byla jsem ve čtvrťáku na vejšce a byla jsem vlastně aktivním členem Slow Foodu, což obnášelo organizování různých akcí, je prostě jako takový nějakou míru aktivismu. A já jsem prostě jako věděla, že jsem asi podnikavý teda typ a že by možná bylo dobrý spíš než se nechat zaměstnat, jako si udělat vlastní podnik. A tím, že jsem teda byla, vlastně jsem ještě bydlela naštěstí jako doma, takže jsem si mohla dovolit rozjíždět fakt podnikání od nuly bez investora, prostě s nulovýma nákladama jako na bydlení a to. A vlastně jsem ten páťák využila k tomu, že už jsem rozjížděla Siláka. No, takže... A to je... No, Silák je vlastně firma, která vyrábí vývary, jako hovězí, kuřecí, zeleninový vývary, prostě silný, ale čirý vývary, to znamená bez nudlí, bez zeleniny. No a my jsme tenkrát se jako vymezovali tou firmou v tom, že jsme dělali i vývar do kaváren, který se mohl jako pít. Aha. Že to bylo jako místo kafe nebo třeba čaje si lidi ráno dali prostě ten čirý vývar a bylo to jako perfektní třeba pro sportovce nebo já nevím, pro lidi, kteří třeba mají nějakou paleodietu, jo, nebo prostě jako nechtějí zatěžovat jako ráno žaludek jako nějakou velkou hmotou, takže si dají vývar. No a my jsme to prodávali v těch kavárnách. Wow, to je super. A kde je Silák teďkon? No, Silák funguje dál. Silák už prostě asi 6 let teda jako na trhu. V tuhle chvíli prostě se prodává ve všech možných jako už i supermarketech, jako třeba v Bile a na Rohlíku. Ale já vlastně už v něm nejsem, protože jsem si asi před 2,5 rokama teda pořídila miminko, nebo stala jsem se maminkou, takže jsem jako z podnikání, co se Siláka týče, vlastně odešla. Předala jsem to všechno tomu svému společníkovi Martinovi, se kterým jsme Siláka zakládali. Takže nepodařilo se skloubit čerstvý rodičovství se Silákem a s podnikáním? V podstatě ne, ale já si trošku myslím, že už mám trošku v mlze taky to období, ale já si taky myslím, že jako moje odcházení z podnikání Silákovi už jako začalo dřív, než s dítětem, protože já jsem z toho byla jako úplně vyčerpaná. Takový ten klasický příběh člověka, co prostě přepálí start, myslí si, že to bude jako sprint, ale on to byl maraton ve sprintu, že jo? A prostě se z toho po 3-4 letech jako složí fyzicky víceméně a prostě já si myslím, jako už pak i vlastně tu rodinu zakládala s tím, že si to důvod počinout. Jako. Jo, aha, tak dobře. Tak to je hezký důvod. No. No, ale já vím, že kromě Siláka, ty jsi zhruba v té době taky založila ještě podnikání s limonádama. Ono to vlastně šlo ruku v ruce. Celý ten model byl, že založíme Siláka, což je teda podnik s vývarama a ten budeme prodávat ze začátku hlavně na trzích. To znamená v zimě, když je lidem zima a chtějí jako se zahřát tím teplým vývarem, tou polívkou. A že potřebujeme teda, když už ten stánek budeme mít, vykrýt tu letní sezónu. No a já jsem v té době pracovala na své diplomové práci na bezinkové limonádě s lemongrassem a řekli jsme, tak jo, tak budeme lahvovat tu bezinkovou limonádu, budeme i dělat jako nějaký další jiný čerství limonády a sirupy a to budeme prodávat v létě. Super. A tam tohle podnikání pořád ještě funguje? Divoženka furt funguje jako SROčko, já jsem furt jako jednatel. My vlastně máme ještě spoustu lahví jako na skladě, spoustu toho je v kavárnách, ale jak si asi dovedeš představit, tak prostě přes covid samozřejmě kavárny a restaurace, jo, zdaleka ten odbyt jako nebyl, takže my teď jsme vlastně ve chvíli, kdy dost jako vážíme, co s tím dál. Jestli to podnikání v těch nápojích, jestli ho jako rozvíjet, nebo ho úplně zastavit.
Ale jako už teď je jasný, že ten objem, který vyrábíme ročně teď, je moc malej na to, aby se to vyplatilo. Aha, to je zajímavý. Hele, takže to máme siláka a divoženku, hezký názvy podnikání a firem. A teď se chci zeptat, ty jsi už teďkon zmínila jako pandemii, to byla jedna z mých připravených otázek. Dopad na siláka, na divoženku, No, tak pandemie. na divoženku byl vlastně úplně jednoznačně špatný, protože tam ten odbyt byl hlavně v těch kavárnách, ale naopak na siláka byl jako velmi dobrý. Když si představit tu první vlnu takových těch hysterií a jak lidi vykupovali supermarkety, jak nebyla ani toaleťák, tak to samozřejmě vystřelili tržby siláku skoro trojnásobně. Vlastně najednou byla velká poptávka, Martinovi to jako rozvázalo trošku ruce v tom cashflow, že mohl jako pořídit třeba i nějaké nové technologie, což v našem, jako v případě siláka ušlo to prostě technologie za stovky tisíc. No, ale samozřejmě divoženka to trošku jako odnesla. I když já bych se na to docela nerada vymlouvala, jo. No, to je strašně jednoduchý říct, on byl ten covid, jo. Ale my jsme prostě s divoženkou taky byli v nějakém plato toho objemu, který jsme vyráběli. A sice ano, zavřeli nám restaurace a kavárny a prostě celý rok nebyl odbyt. Ale jako aspoň nám to dalo nějaký čas se teda zamyslet nad tím, co s tím podnikem dál. Jasně. Takže taková pauzička, stejně jako jsi si vzala pauzičku od siláka. Jako nádech, výdech prostě. Výdech s divoženkou. Jako divoženka nebyla nikdy ve stádiu nebo v objemu výroby takovým, aby nás to oba jako full time živilo. Takže to bylo vždycky, byl to fakt jako startup a teď vlastně je otázka, jako jestli to je životaschopný projekt nebo ne. Jako je to výroba limonády, která je jako úspěšná, ale zároveň, kdyby se jakýkoliv pivovar nebo jakákoliv limonádovna rozhodla, že ji bude vyrábět taky přes noc vyrobí a jako úplně nás rozdrtí. Takže ten nápojový biznis v Čechách si myslím, že byť jsme byli docela úspěšní jako s tím produktem a lidi ho jako rádi kupují a fakt se k němu vracejí, tak si stejně myslím, že jako to sebevědomí nemám tak velký na to, abych jako řekla, jo, tak si otevřeme limonádovnu. Jo. Wow. Tyjo, jsi otevřená, taková jako přímá. Tak jsme hezky nahrála na další otázku. Co tě vlastně jako motivuje, nebo kdo je ten, kdo, když takhle jako přemýšlíš, kam s podnikáním ukončit, zahodit, růst dál, kde vlastně bereš tu energii, sílu a případně sebevědomí, když chybí? No tak takovou motivaci hlavní, myslím si, že pro podnikání jsem vždycky měla jako v té svobodě. V tom, že jsem si svým pánem a v tom, že jsem věděla, že jako zaměstnanec jako mám dost limity v té poslušnosti a jako to. A taky je to prostě o tom, že ve sobě mám jako nějakého podnikatelského ducha, který ho jako nepřepereš. Jo, že i když je člověk vyčerpaný, i když je prostě na to připravený, dobře, tak já se někde zaměstnám, tak stejně nakonec tě přepere ta svoboda, že si ten job radši vymyslím. Jako. I když třeba méně náročnej, ale prostě vždycky se ho nakonec... Takže svoboda. Wow, a pro mě taky velká odvaha, teda popravdě řečeno, protože je to jedno z nejméně stabilních způsobů obživy. Pak přijde pandemie, spoustu lidí krachuje. Mě ještě napadá tady s tím, pořád se držím té pandemie. Já vím, že ty děláš foodblog a že hodně ráda fotíš a už jsi se vypilovala oko pro zemědělství a všechny tyhle zeleniny a vajíčka a slepice a já tvoje fotky zbožňuju a sleduju na Instagramu. Když takhle jezdíš po těch farmářích, jaký dopady to má o nich? Bavíte se o tom, jako vidíš tam nějakou změnu toho roku? Jako pandemie, jaký na ně měla vliv? No, strašně záleží, jaký typ farmáře to je. Když jsou to třeba farmáři, kteří mají jenom zeleninu, který jako třeba ještě před 14 dněma, když nebylo jasný, jestli otevřou farmářský trhy nebo neotevřou farmářský trhy, byli takový jako dost na pokraji, už jako vyčerpaný, že teda jako fakt nevědí, co se na ně chystá. Tak prostě zelenáři, to jako byla kategorie takových lidí, kteří třeba když neměli svoje vlastní kanály prodeje, tak byli už jako frustrovaní. Ale pak je prostě spousta výrobců, farmářů, kteří jsou naopak jako nadšený, že třeba lidi se víc obrátili k lokální produkci, protože samozřejmě, když byli zase, že jo, stále nám na hranicích kamiony a najednou ve zprávách konečně se zašlo mluvit o tom, jak jsme závislí na dovozu, no tak najednou lidi jako maličko otočili svoji pozornost k lokálnímu. Takže jako strašně záleží, s kým se bavíš. A taky záleží prostě, jak jsou velký ty podniky. Když jsou prostě už středně velký, větší, tak jsou dost robustní a v celku jako to po nich stejká. Ale když jsou malí, tak samozřejmě tam ty kanály pak tím, že se hodně přesměrovávaly ty kanály, jako tudy, kudy prodávali, tak pro ně to mohly být velký změny. No. Jakože když dodáváš do restaurací a najednou...
To vidíme tady v těch rozhovorech a v našem podcastu celkem často, že vlastně my děláme rozhovory s těma, co našli inovaci a co našli vlastně nový kanál, nový způsob, otevírali e-shop a snaží se přejít. A s těma většinou, ty jsou ty úspěšný, s těma většinou děláme rozhovory a vlastně ta pandemie u mnoho z nich způsobila, jakože se na podnikání koukli jinak a snažili si to prostě změnit. Ale já z toho mám takový pocit, že jako přesně, jak jsme se bavili na začátku, jo, že když je člověk podnikatel, jako duší opravdu, tak jako pro mě třeba pandemie prostě byla nová krev do žil. Jo, já jsem se vlastně najednou úplně totálně probrala a úplně jako říkala, super, tak to jsou jako nový příležitosti a prostě totální jako rekonfigurace všeho a vlastně jako by mě to vlilo jako energii do žil. To, že přišla pandemie, teda začátek hlavně, jo, ten jako březen minulého roku, prostě nový začátky, konce věcí, které už hnily dávno ve skříni. A hlavně jsem jako viděla, že lidi, kteří jsou podobní, že to viděli podobně. Jo, super, děkuji moc. Už jsme probrali pandemii, asi tvůj největší úspěch, už jsme taky říkali, nebo na co jsi nejvíc pyšná za tu svoji kariéru? No, jediný, co bych tak jako chtěla říct, je, že vlastně tím, že skáčem z jednoho do druhého, jako co všechno dělám a co jsem dělala, a siláka a slow food a tak pro mě jako taková linka, která protíná celou tu kariéru, je to jídlo. Já studovala jsem jídlo, začínala jsem, podnikala s jídlem, teďko zase fotím farmáře, všechno to jakoby je o jídle. A můj největší úspěch byl vlastně na půdě slow foodu. Jehož jsem teda furt členem, nebo i nadále členem, už sice ne tak zdaleka aktivním jako dřív, máme jenom jeden projekt, místo prostě třeba 6 rozjetých, ale máme aspoň jeden. No a já jsem asi v roce 2014 nebo 15, to byly takový ty naše jako zlatý roky se slow foodem, tak jsem byla pozvaná na otvírací ceremoniál takového velkého zahájení právě Salone del Gusto, což je taková olympiáda prostě slow foodová. A na tom ceremoniálu je třeba 5 až 6 tisíc lidí. To je prostě obrovský olympijský stadion v Toríně. No a já jsem tam měla reprezentovat tu mládež slow foodí a jako měla jsem tam asi 4minutový proslov. Wow. Takže to byl můj jako největší úspěch kariérní, ale to bylo prostě v oboru, jakoby v tom aktivismu, jo, nebo v tom slow foodu, to nebylo jako v podnikání. Ale to teda mám jako vnitřně takový největší úspěch, byl tady ten proslov, no. A co cena Food Blogger roku? Tak to je letos. Letos takový ocenění, který určitě zahřálo. Já jsem vlastně vyhrála tu kategorii objev, i když se mi spoustu lidí smálo, protože já už bloguju vlastně, když jsem blogovala před 10 lety, tak to tady blogoval Cuketka a možná další 2 lidi a to tady ani zdaleka nebyla ta komunita tak velká na to, aby se mohli udílet nějaký ceny, jo. Takže já jsem teďko teda zase strčila nohu do dveří znovu s tím food blogem, ale už zase naopak si nemyslím, že jsem takový typický food blogger, jo, že bych jako dělala recepty a fotky. Já spíš trošku maličko víc to směřuju k té žurnalistice nebo jako reportáži. A to na tom miluju. Mně se hrozně tvůj blog líbí. Takže já za to děkuju. Ale jakoby vlastně si nepřipadám, že jsem typický reprezentant food blogerů a proto vlastně ta cena je pro mě taková rozpačitá v tom, že nevím, jestli jsem v té kategorii úplně správně. Jo. Ale je to jako hrozně hezký ocenění. To zase nemůžu říct, jo. Ta gastronomická komunita, která ho vlastně udílí, je jako hrozně hodnotná, takže to být jako zaznamenaný, nebo to, že si mě vůbec zase všimli, je jako hezký. Wow, děkuji moc. Já jsem si už to bych padalo chvíli, že i vrátíš cenu, jak jsi to komentovala. Že vrátíš ocenění jenom s tím, prostě že vlastně vlastně nejsem objev a za druhý otázka, jestli jsem vlastně food blogger, ale jo, asi jo. Já si myslím, že seš, protože ty seš jeden z mých nejoblíbenějších blogů a profilů na Instagramu a myslím si, že seš prostě influencerka, že děláš opravdu skvělou práci a reklamu vlastně farmářům. Jo, a ty příběhy, které zatím jsou a ty pravdivé fotky, které ty tam dáváš. Já fakt mám hrozně moc ráda vždycky, když říkám, zase byla fotit farmu, tak se koukneme, chmel nebo krávy tentokrát. Takže já ho mám hrozně moc ráda. Já jsem si tě chtěla zeptat ještě na jeden projekt. A to jsou ty školky.
No tak to je slow foodí projekt. Tam samozřejmě je to úplně jako čirá edukace, je to jenom o tom, že chceme dětem ukázat, že řetkvička neroste v regále, co to je žížela a je to vlastně úplně strašně jednoduchoučký projekt. Vlastně začínali jsme jenom tím, že jsme fakt stavěli záhonky, dali dětem nějakou sadbu a oni jako se hrabali v hlíně. A najednou prostě to vyrostlo a teďko v tom projektu už nám prošlo třeba 4 000, 5 000 dětí rukama, máme už asi 6 lektorů, vozíme sadbu, děláme i jako senzorický workshopy s těma dětma, pak z toho, co vyroste na tom záhoně. A prostě je to takový úplně jednoduchoučký projekt, který asi jako neklade žádný vysoký cíle. Je to prostě jenom, že jdeš za dětma do školky a řekneš jim, tady je záhon, tady roste mrkev. Hele, a ten projekt navedlo tě k tomu tvoje vlastní rodičovství? Ne, ten projekt už je zpátky 5 let, jsme začali ho už 4 roky a prostě vzniknul jako z kurikula prostě slow foodu. To je projekt, který v Itálii, celá severní Itálie, všechny školky v Itálii tam mají záhony. Ten projekt tam jako je opravdu ve velkým a my jsme jenom vlastně ho vzali a skopírovali tady. My máme i spoustu jejich materiálů, jako přeložených do češtiny, pak jsme si udělali nějaký teda vlastní, ale to je prostě projekt, který my jsme vzali ze slow foodu a tady jsme ho jenom adaptovali. Aničko, ještě mě zajímá, pořád u těch školek, mně se ten projekt hrozně moc líbí a líbí se mi, že se inspirovala v zahraničí, protože já zbožňuju, když někdo v zahraničí se inspiruje a přinese sem do Čech něco, co tam funguje. Jak často vlastně ty s těma dětma trávíš na té zahradě? No takže záhonky pro školky jsem vymyslela, my jsme to teda převzali z té Itálie, ten projekt, ale normálně máme na něj koordinátorku, máme na něj grant vlastně z několika městských částí a já v tom projektu jsem v takovém módu, že tam můžu kdykoliv přijít a pohrát si s dětma a povídat jim o žížalách, ale když třeba přesně jsem byla těhotná nebo tak my máme prostě ty lektory, který to všechno zastanou. A ten projekt jakoby jede úplně jako sám o sobě. Jo, takže ty jsi taková inovátorka, přinášíš nápady. Já jsem to rozjela, furt v tom vlaku sedím a sem tam si dám kafíčko a jako zaparticipuju, ale vlastně jako neřídím to a nestojí a nepadá to na mě. Jo, jasně. Tak což je vlastně docela velký úspěch. To si myslím, že je velký úspěch, že jsi to zařídila dobře. Konečně. A Aničko, všechny tyhle projekty, já vím, že ti neběží celý rok všechny najednou a nějak to musíš skládat a někdy jsou sezónní, jarní, podzimní, něco. Ale jsi matkou na plný úvazek, takže cestování po farmách taky zabírá čas. Jak to slaďuješ? Jak to vyvažuješ všechno? No, je to jako docela náročný. Musím říct, že za čemu vděčím nejvíc, jako rozhodnutí na začátku mateřství, je, že jsme se rozhodli nebejt taková ta nukleární rodina. My jsme s manželem prostě přivedli potomka na svět nejenom pro sebe, ale i pro jako babičky a moje rodiče a moje ségry a bráchy a my strašně rádi jako to dítě sdílíme s tím zbytkem té rodiny. A oni s náma. Takže vlastně my nejsme takový, jako že my máme tu výchovu a kdo nám ji bude kazit, tak ten nesmí se s tím dítětem bavit. My vlastně jako strašně rádi dáváme to dítě babičkám, mojí mamince prostě nebo i mým bráchům a ségram, takže toho času je samozřejmě uměrně tomu o trošku víc, ale jako jinak skloubit prostě mateřství a full-time job je samozřejmě velmi jako náročná aktivita. No. Jak starý máš? Emičce jsou teď 2,5 roku a vlastně s pandemií tak nějak začala chodit do školičky nebo jako do jeslí, protože já jsem prostě pracovat už chtěla ale když si třeba teď vzpomenu poslední 2 měsíce, když byly zase bez školky, tak to teda bylo hustý. Vlastně jsme přišli i o ty babičky, protože jsme nechtěli ohrožovat. Přesně. Přišli jsme o tu školku, kterou vlastně jsme dál platili a do toho já jsem si vlastně, jako už jsem měla nasmluvaný spoustu kšeftů a prostě jako práce. Takže teďko jako co? A jak jsi to zvládla? Jak jsi to řešila? Jako nebejt toho, že moje ségra nakonec, ale jako je 16, která už covid měla, která byl kousek, tak ta fakt jako Emičku si na odpoledne s kočárkem bere do parku, tak nebejt toho, tak já bych musela prostě úplně utnout všechny svoje aktivity a jako prostě to zabalit a být jenom matka. Jo, takže jako musím říct, že covid mě dal dost zabrat.
jako co se týče work-life balance, ale když vemu mimo covid, tak my fakt jsme jako manžel, to je naše dítě společný, takže když chci já pracovat, tak on je s Emičkou a když on chce pracovat, tak já jsem s ní a když oba potřebujeme pracovat, tak je s ní někdo jiný, no prostě. A vy jste oba podnikatelé? Ne, Ondra je vědec, Ondra dělá normálně jako na Karlově univerzitě a tím, že je na doktorátu, tak samozřejmě tam se jako víc než hodiny počítá jako výzkum. Prostě tam musíš odevzdat nějaký článek, tak máš jako deadline, no dělej si to, kdy chceš, když to budeš dělat po večerech, budeš to dělat po večerech, ale jako nechodí do práce, jako že by musel na píchačky takže má to flexibilnější. Takže je relativně flexibilní a druhá věc je zemědělci, který já často fotím, ty jako jedou soboty, neděle, pondělky, tím je to jedno. To znamená, já dost často můžu třeba jet fotit o víkendu. Jasně. No, proto děláme rozhovory ve čtvrtek, v pátek. Protože oni zase často zůstávají na ty víkendy a potřebují na víkendy pracovat. No. Takže jako, když to vemu mimo pandemii, tak si myslím, že nám hodně pomohlo to, že nejsme nukleární rodina, ale jinak během pandemie to teda jako bylo docela nářez. Hele, Aničko, ty jsi taková jako rázná holka. Kdybych se tě zeptala, nebo máš nějakou radu pro holky, který uvažují podnikání, v potravinářství, v zemědělství nebo pro ženy, který by chtěli změnit kariéru, na co si dát pozor, nebo co by jim mohlo pomoct, do čeho jít? Já mám tady, než jako budu udávat moudré rady, jo. Za prvý, ještě nemám asi úplně podle mě věk na takový odstup, abych dávala úplně ultimátní rady všeobjímající. Takže jako kdokoliv to poslouchá, berte to jako s odstupem, jo, že člověk většinou ty rady dává na základě nějakých svých chyb nebo na základě toho, co by si poradil sám sobě. Ale když už teda trošku o mě něco ví, ten člověk, kdo to poslouchá, tak já bych těm lidem poradila hlavně, aby dost dobře věděli, jestli to fakt chtějí dělat, nebo proč to chtějí dělat. To znamená, jestli opravdu to, co chtějí dělat, je podnikání, anebo jestli jenom chtějí být v tom oboru. Jo, kolikrát slyšíš ten příběh, já bych chtěla mít cukrárnu. Ta holka nechce mít cukrárnu. Ta holka chce píct, ta holka chce dělat dortíčky, ale to neznamená mít cukrárnu. Ať se nechá zaměstnat, ať vyrábí v cukrárně pro někoho. Ale podnikat a mít cukrárnu je úplně něco jiného. Jo, takže jako ujasnit si ty termíny, co to je podnikání a co to je dělat třeba v tom oboru, dělat tu věc konkrétní. A pak si prostě jako uvědomit, jestli to dělám pro peníze, protože podnikání prostě často bez té motivace finanční prostě nefunguje. Jo? A nebo jestli to dělám čistě jako z lásky k tomu oboru. Jo? Což třeba ve farmaření je dost často, že to fakt jako lidi dělají z lásky a není to jako o penězích. Ale když už třeba někdo dělá restauraci, tak si myslím, že jako jít do toho jenom s láskou je úplně nesmysl. To je jako sebevražda. Já si myslím, že vždycky asi by u toho podnikání měly být ta vize těch peněz. Protože já mám neziskovou organizaci a tam to dělám jenom srdcem a s láskou a žádný peníze mi za to nikdy nepřišly, takže no, jako... Myslím si, že je jako potřeba si na začátku nalejt čistého vína a říct si, chci tam mít jako kvůli své finanční svobodě nebo tomu potenciálu jako mnohonásobně většího výdělku než jako zaměstnance. A nebo tam chci jít prostě, protože mě baví píct. No, tak jako jestli to je jenom kvůli tomu pečení, nech se zaměstnat v pekárně a prostě úplně se vyprdni jako na podnikání. Protože těch příběhů já už jsem viděla tolik. Těch zhrzených, vždycky jsou to kluci nebo holky prostě z korporátu, to jsou jako vyčerpaný z toho, že teda dřou na někoho cizího, strašný hodiny, prostě sedějí v kanclu a najednou chtějí jít orat prostě a mít slepice. Ale zjistějí velmi brzo, že jediné, co potřebovali, je si dát pauzu, jít orat, ale ne klidně na svým a pak se zase vrátit třeba do města nebo prostě do práce, kterou umějí. Ale jakoby vyhnout se tady ty jako naivitě toho, že to, co hledám, je to podnikání. Často je to, co hledají ty lidi, jako nějaká vášeň nová nebo prostě pauza. Hele, a co by si poradila těm, kteří podnikají, ale nikdy se nerozhodli do toho podnikání vstoupit naplno? Jo, že to mají třeba jako takovej ten side effect. No, co bych jim poradila? Já bych jako jim chtěla třeba jako říct, že vlastně kde jinde než v Evropě dělat podnikání jen tak na půl plynu. Jo? Nepřála bych jim dělat podnikání na půl plynu v Americe. OK, dává to smysl.
Já myslím, že to je všeříkající asi, ne? Mně to úplně stačí. Ale jako proč ne? Když to vychází a jako nějaký ty finanční benefity to přináší, tak proč ne? Jako, myslím si, že právě naopak podnikat jako takovým způsobem, který nutně nevyžaduje trojnásobný růst co rok, je vlastně docela fajn, ale já si myslím, že to je jako evropský model. Takový jako kapitalismus s lidskou tváří. Super. Aničko, děkuji moc. Myslím si, že to byly krásné rady na konec našeho rozhovoru. Já ti přeju hrozně moc krásného focení. Rozhodnutí s divoženkou. No, to je pravda. Aby si našla odpovědi, ale myslím si, že nemusíš teda kam spěchat, když ještě pořád máš zásoby. A budu sledovat dál tvoje úžasné fotografie a děkuji ti za dnešní rozhovor. Děkuji za pozvání.